Vážení přátelé, já vás dnes opět srdečně zdravím u našeho astrologického sezení a dnes si vyložíme postavení Saturna v 6. domě. 6. dům je poslední z individuálních domů, kde vlastně dochází k syntéze všeho, co jsme se naučili od toho 1. až po 5. dům. Odpovídá znamení Pany, které vládne Merkur. Tady ten Merkur je odlišný od blíženeckého Merkura, tady jde spíš o ten blíženecký Merkur je takovej, že o všechno, teda že se zajímá o všechno, ale jde trošku na povrch jenom, zatímco u té Pany tam je to spíš o nějaké specializaci, kvalifikaci, kdy ten člověk jakoby se zaměří na jednu oblast a tu vlastně o té ví nesmírně mnoho. Takže tam to dá nějaký specializovaný vědění, nějakou specializovanou zručnost. Pojí se to k puntičkářství, zaměření na detail, ale i ke katalogizování, prostě škatulkování, jo, prostě tohleto, co ta Pana jakoby znamená. Jinak 6. dům je dům padající, což se jakoby v astrologii někdy považuje za dům jakoby nešťastný nebo takový podřadnej. Já si to nemyslím, já žádný dům nepovažuju jakoby nějaký lepší nebo horší. Já si myslím, že každý dům má svoji jakoby silnou stránku a potom svoji slabinu a vlastně na člověku, jak vlastně ten dům využije. 6. dům se tedy, jak jsem říkala, je to zhodnocení všechno, co jsme se naučili. Tam jde o to, že v tom 6. domě to je dům užitku, užitečnosti. A tam jde o to, jak vlastně naše citové potřeby pro bezpečí, naše komunikační schopnosti, schopnost prosadit se a naše talenty, což je vlastně sousední dům, to je ten 5. dům, jak jsme schopni využít vlastně pro společnost, pro nějaký užitek, jestli jsme schopni se uživit vlastně díky těmto vlastnostem. Tady jde o to, že v tom 6. domě to máme krásně všechno jakoby zesynchronizovat, aby ta schopnost našeho prosazení, citové potřeby a naše schopnosti, vlastně naše talenty, naše nějaké prostě výjimečnosti, když to řeknu takhle, dokážeme využít vlastně v nějaké práci, dát k užitku. No, je to tak, že vlastně když v tom 5. domě objevíme nějaký talent, tak sice můžeme být šikovní, tam vlastně ten 5. dům je to, co nám dělá radost. No a teď je otázka, jestli ten talent jsme schopni jakoby využít ještě nějak víc. No a to je ten 6. dům, který tam dává takovou tu dřinu, to řemeslo, který vlastně stojí za tím využít nějaký ten talent jakoby pořádně ve své kariéře. Takže tam potom jde o to, že když má někdo silně obsazený jak 5. dům, tak 6. dům, tak to většinou bývají vynikající umělci, řemeslníci, malíři, kteří vlastně dokázali spojit tu svoji výjimečnost, ale i s tou každodenní rutinou, kdy třeba na ten hudební nástroj opravdu cvičí denně, jo, nebo malují, furt malují, prostě nebaví je to třeba, jo, protože v tom 5. domě nás to baví, tam to jako nemusíme dělat, tam od toho můžeme udělat, ale když už si s tou uděláme práci, tak tam už je právě taková ta každodenní rutina, kdy něco třeba i rutině musíme opakovat, aby jsme se v tom zdokonalili. Takže tady vlastně je to využití těch našich talentů. No a v tom 6. domě tam vlastně jde o to, aby se to všechno propojilo a aby nám to přinášelo taky radost, i když se jedná o každodenní rutinu, i když musíme chodit do práce, ale pokud jsme v souladu sami se sebou, tak vlastně je to všechno v pohodě, no a pak nám i funguje naše tělo. Jo, takže to je další, jakoby
jakoby význam toho 6. domu, zdraví, prostě otázky zdraví, jak nám funguje naše tělo, naše mysl, jak vlastně jsme schopni i to naše tělo vlastně využít pro tu práci, jestli vlastně jsme nemocní a nemůžeme chodit do práce, anebo jestli jsme zdraví a do té práce můžeme chodit. Takže je to dům služby, je to dům zdraví, je to dům jakoby vztahu ke stravování, k hygieně, k oblékání. Je to dům, prostě, jaký máme vztah ke každodenní rutině, jo, takové, kterou musíme vykonávat, i když se nám nechce. Já ten 6. dům beru jako takovej dům podpůrnej, který nejde moc vidět, ten 5. dům jde vidět, jo, to jsou ti, co se ukazujou, jo, a chcou ten obdiv, a ten 6. dům tam stojí jakoby v pozadí, ale to je ten, který vlastně bez toho 6. domu by nebyl ani ten 5. dům, kdy ten člověk, který třeba tvoří a jde vidět, tak musí mít třeba někoho, kdo mu uklidí, nakoupí, uvaří, ten člověk se musí umýt, musí se jít vyspat, jo, je to takový jako podpůrný dům, bez kterého by vlastně ten člověk vůbec nemohl fungovat. Jo, je to vlastně i třeba účetní. Účetní je taky otázka 6. domu, jo, je pana účetnictví prostě. A to jsou vlastně lidi, kteří jakoby ten biznis, který je ten 5. dům, řekněme, tak taky podporuje. Prostě je to tam někde v pozadí, je to taková ta šedá eminence, která to tam nějakým způsobem ovládá, prosakuje, ale není to vidět. Proto ten 6. dům je prostě považovaný za takové jakoby podřadnej, ale přitom je takhle nesmírně důležitý. A nebo je to třeba právě ta práce ve zdravotnictví, jo, nebo ve službách vůbec. Jo, ty lidi ve zdravotnictví nevytváří nějakou hodnotu, nemalují obrazy třeba, nedělají sochy, nespívají někde na veřejnosti, ale bez nich vlastně by ten zpěvák nemohl fungovat, když má prostě problémy s hlasivkama nebo je nemocnej, tak prostě ten jdou za tím lékařem nebo za tou zdravotní sestrou, která se o ně stará a pečuje. Že je to prostě takovej podpůrný dům, který je podle mě teda nesmírně důležitý. Patří tam taky řemeslníci, vztah k řemeslníku, takže zase, jo, bez řemeslníka budete mít rozmlácený prostě boiler a záchod a jo, jsou to takový ty drobný každodenní práce, který, když se na ně vykašlete, jo, tak vlastně nebude nic fungovat. Jo, zatímco, když se vykašlete třeba na ten 5. dům, na to sebevyjádření, jo, tak tam zase nejde tolik o ten život, jo, i když možná budete mít nějaké námitky, budete nesouhlasit, třeba něco najdete, ale já opravdu ten 6. dům beru jako nesmírně důležitý. Pana vládne trávení, tam jde o trávení, tam jde o střeva, jo, a vemte si, říká se, že střeva jsou druhým mozkem, jo, jak je důležitý, co jíte, jak vás to ovlivňuje, jo, jakou náladu potom máte, když se třeba přejíte, jo, nebo naopak, když se čistíte, když jíte málo, když si dáte nějaký půsty nebo jenom poloviční půsty, jak potom se cítíte výkonní, dobří, jo, takže tam prostě není to náhoda, že vlastně se říká, že střeva jsou druhým mozkem a vlastně ze střev i vychází naše imunita, jo, takže v jakém stavu jsou střeva, tak je i naše imunita, no a imunita to je naše životaschopnost, jak prostě jsme schopni fungovat ve světě, ve svém prostředí. Paně vládne Merkur, to je naše myšlení, tam, jak jsem říkala, je to jiný od blíženců, tam vlastně blíženci jsou víc povrchní, tady to jde spíš jakoby do intenzity, do detailů, jako jeden obor, ale intenzivně, proto 6. dům je spíš o jakoby specializaci, tam, když máte dobře postavený planety, jo, když je tam třeba zrovna ten Merkur, tak to znamená, že ten člověk může jakoby vykonávat nějakou velice speciální
specializovanou činnost, která prostě vyžaduje nějakou specializovanou schopnost, jo, nějakou zručnost, šikovnost, jo, takže i takhle. No a Merkur je planeta myšlení a vidíte, tady je zase, jak důležitý je vlastně myšlení a naše zdraví a potom i naše práce. Je to velice propojený, jo, takže to neříkám nic nového, tohle určitě víte. No, takže jsou to teda i ti řemeslníci, jsou to služby, hlavně se to týká zdraví, silně obsazený 7. dům mají hodně zdravotníci, od lékařů, zdravotních sester, sanitářů, pečovatelů, ale i lidí, co dělají ohledně zdravé stravy. Může se tady i vlastně zařadit i třeba potravinářský průmysl, kde vlastně se zpracovává jídlo, jo. A potom, jak říkám, je to taky dům našeho oblíkání, takže i planety v tom 6. domě můžou jakoby ukázat, jakým způsobem se oblíkáme, jaký důraz na to klademe, jo, a tak dále, a tak dále. Jo, a může to právě dávat i práci v oděvním průmyslu. Jak říkám, je to takový podpůrný, co vlastně jako si člověk ani nevšimne, nebo to bere jako samozřejmost, jo, ale vlastně to nesmírně důležitý. No a potom jsou tam uklízečky samozřejmě, který dbají o čistotu, pořádek, jak říkám, účetnictví, kde vlastně zase pořádek, katalogizování práce, seřazování a tak dále. No a všude tam, kde se vlastně pomáhá, jo, tam by mohly být i policie nebo nějací záchranáři, jo, vlastně je to podobný jako znamení Panny. No a potom je to taky dům zvířat, malých zvířat, domácích mazlíčků. No a tady je to vlastně to, že ty zvířátka, to je zase takové jakoby taková podpůrná energie, kdy to tomu člověku jakoby léčí prostě jeho život, jo, že často ten 6. dům je ještě i o vyjadřování emocí, jo, o vyjadřování svých citů. Tady vlastně ta Panna, když si vemete, tak ona je velice pracovitá, každý mu pomáhá, ale jakoby taková ta klasická charakteristika Panny a vlastně tím pádem i toho 6. domu je, že vlastně oni neumí vyjadřovat své emoce, oni jakoby vyjadřují přes tu službu, oni mají problém, jo, říct já tě miluji, jo, to je ten 5. dům, jo, ten romantismus, jo, takovej ten chlap, který ve znamení lva třeba dobře postavený, jo, ten vám udělá romantickou atmosféru, prostě koupí vám květiny, pozve na večeři, jo, to ta Panna moc neumí, jo, a ten 6. dům. Jenomže zase na druhou stranu ten chlap to může dělat více žena, může to být záletník, anebo může pak být velice jako nespolehlivý, nebo takovej, který zase doma nic neudělá, jo. Zatímco ta Panna sice tohle neumí, tady to vyjadřování těch emocí, to se učí, v tom 6. domě se to učí, jo, ale zase na druhou stranu to vyjadřuje tou péči, že uvaří jídlo, postará se, pomůže, jo, je prostě vždycky jakoby při ruce. No, takže to je to vyjadřování těch emocí. No a nejenom těch pozitivních, ale samozřejmě i negativních. Jo? Takže když jsou tam špatně postaveny planety, právě Saturn, o kterým budeme mluvit, tak to tam může blokovat vlastně vyjadřování těch emocí. Jo? A tím pádem to vede k chronickým chorobám. Jo? Ten Saturn, to je planeta, která je suchá, studená, chronická, obstruktivní, restriktivní, jo, stahuje a blokuje, jo, takže tady potom, když ty emoce člověk nedokáže vyjádřit, měl třeba rodiče, kteří mu nedovolili vyjádřit emoce, musel poslouchat, prostě ten 6. dům poslušnost, jo, a když chtěl něco jiného nebo tak to bylo okamžitě jakoby zablokovaný, no tak pak se to vrazí do toho těla. No a ty zvířátka právě tady mají pomoc v tom, že
ty lidi, vlastně jim to pomáhá jim to jednak vyjadřovat ty svoje emoce, jo, že prostě se s tím zvířátkem mazlí, nebo tak, a nebo mu teda i vynadají, jo, když se něco nepovede, protože si to manželovi netroufnou říct, nebo šéfovi, no tak to odnese pejsek. A taky to pomáhá a tím pádem to pomáhá udržovat to psychické zdraví, jo, protože přece jenom, když jsme v kontaktu s druhým člověkem, tak tam už se musíme hlídat, tam se bojíme kritiky, odsouzení a tak, zatímco to zvíře vás bezmezně miluje prostě, i když mu nadáváte, tak tam furt pro vás je, takže jakoby je to úžasná terapie a opravdu to člověka léčí. Bohužel není jako náhoda, že ty zvířata přebírají nemoci těch páníčků, že opravdu, když ten člověk má vlastně problémy třeba s kloubama, tak časem se to objeví i u toho zvířete, že tam je opravdu silná vazba jako k těm zvířatům, silná vazba a je opravdu důležitý potom, když ten člověk má to zvíře, tak opravdu ho brát jako rovnocennýho člena rodiny, protože tam má nesmírný význam a vidíte, je to 6. dům, padající dům, ale to zvíře má opravdu nesmírný význam. Potom, když to zvíře zemře, tak ten člověk se z toho hroutí a může mít z toho úzkosti, deprese, ale třeba se z toho strašně těžko dostává. No, takže to je jedna věc, to vyjadřování těch emocí, to je 6. dům, učíme se to prostě, jo, a zároveň, co se týče ještě těch zvířat, tak ty zvířata tím, jak mají furt svůj režim, prostě oni jsou napojeni na tu přírodu, svoji vlastní tu přírodu, tak oni vlastně potřebují vyvenčit, potřebují prostě nějaký pohyb, potřebují nažrat, takže to toho člověka prostě nutí, aby dodržoval taky nějakou tu rutinu. Jo, takže v tomhletom je teda to zvířátko jako velice prospěšný. No, jinak, jak říkám, je to jakoby ten 6. dům, to je vztah k něčemu menšímu nebo podřízenému, takže dřív to bylo třeba i, když bylo služebnictvo, tak jaký vlastně měl vztah třeba ke služebnictvu, jo, teď je to vlastně ke svým podřízeným, jo, když je to nějaký šéf, tak jaký má vztah ke svým podřízeným, pokud nemá podřízený, jaký vztah má ke svým spolupracovníkům, no a pokud je to vlastně podřízený, tak i tam v tom 6. domě je vidět, jaký vztah má ke svým nadřízeným. Jo? Třeba když je tam slunce v 6. domě, no tak to jsou lidi, kteří chcou být rovnocení tomu šéfovi. Oni jsou šéfem v tom 6. domě. Jo? Takže tam potom to může trošku způsobovat problémy a u toho slunce v 6. domě, protože to slunce v 6. domě chce být perfektní, nejlepší, chce zářit v té oblasti, jo? Tak tam je potom lepší, když je sám šéfem, než aby měl šéfa, jo, takže i takhle se to dá vidět, jo, když máte třeba podnikatele a on má problém, já mám třeba klientku a ona má teda já teď nevím, jestli ona má lunu v tom 6. domě, anebo ta má raka. Ono je to podobný, jo, rak nebo luna a má tam vlastně Marse, jo, ona tam má Marse. No a ten Mars tam v 6. domě dává taky perfekcionismus, jo, všechno rychlé, velice kritický, perfekcionistický, práce s ostrými nástroji, takže tam se to projevuje, ale je tam i ten vztah, jakoby k těm spolupracovníkům, že Luna třeba tam dává jakoby takový mateřský přístup ke spolupracovníkům, jo, ale proměnlivost, jo, furt se jí jakoby jednou tam jsou, chvilku tam jsou a pak zase odchází. Má tam velkou fluktuaci, jo, No, takže třeba Luna tam dává tu fluktuaci. Kdyby tam byl Neptun špatně aspektovaný, tak to dává podvody, úniky, takový jako, že někoho najmete a on vůbec nepřijde, jo, takový jako divný problém jako s těma spolupracovníkama, takže prostě takhle. No, co se týče třeba oblíkání, když mě to napadá, tak třeba ten Neptun, ten člověk se divně oblíká, jo, je to takový prostě
nevhodně, jo, je to, anebo úplně jako by ten Neptun jako zastírá kontury, jo, dává takový jako hábity, jo, že třeba ta ženská má pěknou postavu, ale oblíká si úplně takový neforemný pytle třeba, jo, s tím Neptunem, jo, takže takhle. No, ale abych teda se už dostala k tomu Saturnu, no tak Saturn, už jsme si říkali předtím, je to prostě blok, omezení, zábrany, úzkosti, strach, to je ta horší varianta, no a potom je to nějaká pravidelnost, velká zodpovědnost, struktura, řád, vytrvalost, prostě člověka, který jako pomalu, ale jistě na něčem pracuje, jo, je tam houževnatost, vytrvalost. No, takže když Saturn je planeta karmy, takže když ho máme v nějakém domě, tak to znamená, že tam máme karmu, tam máme nějaký dluh z minulého života, který jsme si prostě sem přišli splatit. Jo, a teď ta karma může být v oblasti práce a to už může být buď to, že nemůžeme sehnat odpovídající práci, nebo můžeme mít furt problémy se spolupracovníkama, nebo ta práce může být velice těžká, náročná, fyzicky náročná a přitom málo peněz, jo. Můžou to být furt nějaký nevhodný pracovní podmínky, kdy prostě jako nám to nevyhovuje, musíme se furt tam jakoby něco překonáváte, jo, furt tam překonáváte nějaký blok, jo, nebo nějaký překážky, jo, pomalu, ale jistě. Nebo to může být třeba práce třeba ten Saturn dává i jakoby pracující třídu, takže ono to může být třeba práce v dělnickém prostředí, nebo s dělníkama, že furt musíte, jo, to jsou třeba lidi, co si najímají třeba dělníky, nějaký zedníky nebo tak a furt jsou tam nějaký problémy, jo, furt jakoby musíte jednat s těma lidma, protože oni jsou takový jako třeba i jako silnějšího ražení, nebo takový víc jakoby hrubější, jo, a prostě ta práce je taková náročná, jako zase tady v téhleté oblasti, jo, takže ten blok, problémy můžou být prostě tady v téhleté oblasti, anebo to může být blok, problémy, karma ve zdravotní oblasti, jo, že jste si vlastně do tohoto života přivezli nebo přinesli nějakou nemoc nebo nějaký oslabení, který vlastně furt řešíte. Jo, a vlastně potom přes to oslabení, to je velice častý, potom se věnujete buď zdravé výživě, jo, protože tam máte nějakou zátěž, anebo vůbec jako se věnujete nějaké zdravotnické profesi. Jo, ten Saturn tam dává většinou nějakou chronickou chorobu, jo, kdy prostě je tam nějaký delší trvání. Co se týče těch chorob, tak ono se to často týká, ten Saturn sám o sobě jakoby se vztahuje k kůži, problémy s kůží, problémy s klouby, třeba stuhlost, svaly, jo, vůbec pohybový aparát, revmatitída, artritída, artrózy, jo, je to zkostnatělý, třeba Bechterovova choroba, jo, by tam mohla být, to by mohla být třeba karmická jakoby lekce, třeba Saturn retrográdní, jo, kdy opravdu ten člověk jako se narodil s takovou zátěží, protože ten Bechterev vlastně je to, že vám začne vlastně zkostnatí vám páteř, vlastně nehejbe se páteř, ten člověk je doživotně odkázaný, že musí cvičit, aby to furt rozhejbával přes bolest, ale vlastně ho to znehybňuje, jo, může se to projevit i na kyčelních kloubech, že vlastně tam potom úplně to znehybní kyčelní klouby, tak potom znám pár takových lidí, kteří vlastně byli na operaci a mají endoprotézy, jo, skrz Bechterevovu chorobu. Jo, takže může to být i nějaká taková karmická choroba, s tím, že teda zase záleží, jak ten Saturn je postavený, v jakým znamení, jo, v tom 6. domě, jestli je v blížencích nebo třeba v kozorohu, pak to zase záleží, jo, protože pak to tam má vliv i na to znamení a ta choroba, ta chronická choroba se třeba může projevit i astmatem nebo
bolestma hlavy, jo, třeba berán nebo blíženci, jo, nebo nějaký střevní potíže potom pana, ale sám Saturn o sobě se jakoby týká těchto problémů, nebo jsou to prostě oblast nebo problémy, kde dochází ke zpomalení funkce, jo, hypofunkci, potom je to, kde dochází k nějaké obstrukci, jako zábranám, jo, zužování, jo, orgánů cév, jo, a tak dále, nebo zbytnění, jo, to je vlastně i ten Bechtěrev, jo, to je teda autoimunitního nemocnění a tam dochází k zbytnění té páteře, prostě tam ty ligamenta vlastně stuhnou a jsou nepohyblivý. No, takže vlastně ta karma jde tady do téhleté oblasti toho zdraví. Většinou je to propojený, většinou se to tam váže, že třeba ty lidi jsou nemocní, to jim znemožňuje pracovat, jo, takže mají problémy i v té práci, jo, jsou třeba invalidní, to může být taky jako jeden a nemůžou pracovat, jo, jsou tam, většinou je to jakoby propojený. Takovým klasickým jakoby nebo klasickou charakteristikou toho Saturna v 6. domě je, že ten člověk, jak říká, má práci, která je saturnovská, to znamená náročná, hodně práce, ale málo peněz, většinou nějaká rutinní práce, nezáživná, podřadná práce, jo, protože ten člověk si nevěří, je příliš kritický na sebe, příliš perfekcionistický, bojí se, jsou tam úzkosti, strachy, ta práce mu nevyhovuje, ale bojí se jí opustit, jo. Takže to je jedna z možných jakoby výkladů toho Saturna v negativně postaveného nebo negativně aspektovaného v 6. domě. Může to dávat i, že ten člověk vlastně s tím Saturnem v 6. domě prožije v životě nějakou jako třeba delší etapu nezaměstnanosti, jo? Že prostě nebude zaměstnaný. No, potom to dává vlastně práci, která se týká, to je zase ta pozitivní, jakoby práce, která se týká Saturna, jo, tam, kde je potřeba kontrola, struktury, jo, třeba stavebnictví, architektura, nebo kde se pracuje se železem, nebo s ocelí, jo, takže takováhle práce. Může to být práce i třeba kontrolování, supervize, takhle, ten 6. dům vlastně vám nemusí vyloženě říct, co ten člověk dělá, ale on vám říká, jak vlastně tráví ten každodenní život, jo, každodenní život. Takže většinou se to pak pojí na nějakou tu práci, jo, že v té práci jakoby je zdůrazněný ten Saturn, jo, že vlastně ten den prožije tím saturnovským jakoby způsobem, jo, to znamená nezáživně nebo kontroluje, je tam velká zodpovědnost, kritika třeba, jo, nějakým způsobem a můžou být i úzkosti, deprese, jo, nějakým způsobem třeba pracuje s depresivníma lidma, psychologové mají Saturna v 6. domě, lidi, co pracují se starýma lidma, jo, pečovatele, zase Saturn v 6. domě, prostě každodenní styk se Saturnem, jo, a teďka je otázka, jak se to vlastně jako projeví, že jsou tam prostě nějaké překážky, nějaké omezení, člověk musí být opatrný, jo, musí tam být nějaká přesnost, důkladnost, jo, prostě tady tohleto. Ale nemusí to vyloženě říct, co ten člověk dělá. Nedá se jakoby z postavení Saturna v 6. domě říct, co ten člověk dělá. To musíte ještě vlastně se podívat na Marse, jo, jakým způsobem využívá tu svou energii, jak je na tom energeticky, jo, jak vlastně chce vůbec využívat tu svou energii. Potom Slunce, kde je ta jeho pravá seberealizace, jo, 2. dům, 10. dům, velice důležitý, jo, kam směřuje, jaký jsou jeho ambice, že ono je to jakoby komplexní, jo, kde je jeho silný místo, kde je jeho štěstí a tak dále, jo. Ten 6. dům vlastně ukazuje jenom, jakým způsobem trávíme
ten každodenní život, jak to prožíváme, jak prostě jdeme tím každodenním životem. No a to se právě projevuje v té pracovní oblasti, jak jsem řekla, ještě jsem tam neřekla třeba ten vztah s těma spolupracovníkama, jo, že spolupracovníci můžou být starší, nebo odtažití, nebo kozorohové, furt máte štěstí na kozorohy, jo, prostě ten vztah s těma spolupracovníkama je spíš takovej chladnej, odtažitej, a nebo v dobrým, to může být, že máte respekt, uznání, jo, všichni si vás považujou, i nadřízení, i podřízení, i kolegové, jo, to je ta lepší stránka, ale stejně ten Saturn tam dává takovej trošku odstup. Jo, zatímco kdyby tam byla Luna, to se o všechny bude starat a poslouchat jejich problémy, jo, a tak dále, zatímco ten Saturn si drží odstup, jo. Takže to je ta práce, takže i s těma spolupracovníkama. Může to být práce se zvířaty, jo, tady se dává zodpovědnost, povinnost vlastně v té oblasti těch zvířat, jo, takže když je dobře aspektovaný Saturn, tak to dává buď, že vlastně ten domácí miláček je pro vás nesmírně důležitý a třeba máte doma chovnou stanici, jo, anebo jste veterinář, teď mám jednu klientku a její dcera se bude hlásit na veterinu, Saturn v 6. domě, jo, no a když je špatně aspektovaný ten Saturn, no tak to tam může dávat krutost nebo chlad ke zvířatům, jo, strach, úzkosti ze zvířat, jo, ale je tam něco třeba s těma zvířatama, nějaký téma tam asi bude, jo, když je třeba ten Saturn špatně aspektovaný, jo, jako většinou tam něco je i s těma zvířatama, jo, ono taky vlastně to zvíře je jakoby je podřízené, jo, to zvíře je podřízený vám, jo, ono se nemůže bránit a tak, vy máte nad ním moc a tam se hodně ukáže, jak ten člověk si vlastně stojí, jak na tom je, jo, jak je vevnitř vyrovnaný, srovnaný, spokojený, tak potom si buď prostě to zvíře, který je vlastně v jeho rukou a je nevinný, bezbraný, tak jestli se o něho bude starat a pečovat s tou láskou, anebo jestli ho bude zneužívat. A tak to může být i s těma podřízenýma vlastně, jo, že ten šéf může si na nich vylívat nějaké své komplexy a tak dále, jo, a nebo to může být i mezi těma spolupracovníkama, jo, že tam může docházet k šikaně, jo, tady problémům a tak dále, jo, takže prostě ten Saturn se může projevit všelijak, ono to záleží na aspektech, jo, potom to je, že třeba ten člověk, jak říkám, si nevěří, třeba má kvalifikaci, která jakoby neodpovídá, jo, má vystudovanou vysokou školu, ale dělá prostě nějakou práci středoškolskou nebo i dělnickou, jo, protože si nevěří, třeba je tam nějaký kvadrát, jo, ze 3. domu a vlastně nedůvěřuje svým vlastně intelektovým schopnostem a tak prostě má problém třeba i něco najít, protože to vyzařuje, prostě se tak chová, jo, takže prostě najít tu odpovídající práci, to může být další možnost toho Saturna v 6. domě. Na druhou stranu, když je výborně aspektovaný ten Saturn v 6. domě, tak to může dávat právě nějakou jako důležitou pozici, vlastně zodpovědnou pozici v oblasti zdraví, péče, služby, a nebo to může být nějaká důležitá nebo dobrá pozice v oblasti vlastně nějaké specializace, jo, kdy ten člověk je šikovný buď ruky, řemeslo nějaký, opravář, jo, nebo něco takového, a nebo je to třeba vědec, jo, vědec, který vlastně zase pracuje jakoby bádá a tak dále. Ale vždycky je tam jakoby ten Saturn, jo, je tam prostě struktura, řád, kontrola, omezení, detailní práce, taková jako pečlivost, jo, ta pečlivost, aby to bylo přesný, kontrola, jo, vždycky to tam prostě takhle je, jo, v té práci. Takže ten Saturn prostě se projevuje v té každodenní práci. Ať je to jakákoliv práce, ale většinou říkám, je to velice častý u lidí, co se zajímají o zdraví, protože sami můžou mít nějaké zdravotní problémy, jo. No,
Co se týče toho zdraví potom, tak ten Saturn tam může dávat velký úzkosti, strach, co se týče zdraví, až hypochondrii. Ten člověk je úplně jakoby, jo, se kontroluje, jo, to je ta negativní stránka a to potom může taky vést k různým chorobám, ani nic mu není a prostě takhle přehnaně je na to zaměřený, jo. A nebo vlastně v té pozitivní, buď se věnuje tomu profesionálně, tomu zdraví, a nebo se tomu věnuje prostě ve svém normálním životě, že je tam velký důraz na rutinu, zdravou výživu, jo, péči, hygienu. Ten Saturn tam dává pravidelnost a trvalost, jo, takže tyhle ty lidi většinou, když je dobře aspektovaný Saturn, tak jsou schopni prostě dodržovat nějakou dietu, vydrží to, jo, kdyby tam byl Uran, to jsou extrémy, jo, to prostě jednou takhle dieta, pak zase takhle dieta, jo, prostě to takhle jakoby, nebo Pluto, to je z extrému do extrému, jo, tam prostě držijou hladovky, jo, a tak dále, jo, takže vlastně ten Saturn tam dává takovou nějakou pravidelnost, schopnost to vydržet, dlouhodobost, jo, takže to je zase dobrý. Ale může tady být, ten člověk může být příliš fixovaný na tu rutinu, jo, prostě dodržovat nějaký rituály, jo, mám klienta, který si prostě píše, jo, seznam, co má jako udělat, potřebuje si to dát do nějaké struktury ten den, jo, ten den potřebuje mít nějakou strukturu, nějakou rutinu a nedej bože, když se z toho člověk jakoby výmaní a je to trošku jinak. Jo? Úzkostný péče o čistotu, jo? Aby bylo všude vyčištěný. Jo? Tam, ten Saturn tam může právě vnášet jakoby i takovejhle jako trošku extrém, blok jakoby té spontaneity, nechat tomu trošku volný průběh, nechat tomu trošku jakoby ten prostor na tu změnu, jo, takže může tam být i úzkostnost, co se týče čistoty, stravy, jo, až člověk teda musí, jakoby, aby se nestal otrokem toho. No, jinak v tom pozitivním potom, jako samozřejmě to dává, že ten člověk je schopný teda dodržovat nějaký režim, jo, takže když třeba má nějaké oslabení zdravotní, tak díky vlastně té pravidelnosti, tím, že se stravuje zdravě a prostě cvičí třeba, tak je schopný se potom z toho dostat, jo, takže ta pravidelnost mu, tam je potom uzdravení, vlastně Saturn v 6. domě, to je uzdravení díky disciplíně, jo, uzdravení díky disciplíně. No, takže disciplína v oblasti zdraví, v oblasti práce, v oblasti každodenní rutiny, hygieny, oblékání, ten Saturn v tom 6. domě tam potom může dávat spíš takovou, ten 6. dům se jakoby hodně pojí, nebo tak jako odpovídá, nebo se říká, když se řekne šedá myš, jo, ty seš taková šedá myš, tak to je hodně o tom 6. domě, jo, že to jsou takový šedý myšky, který se moc neukazujou, který jsou takový ty pracovitý, pečlivý včeličky, ale nejdou moc vidět, jo, že jsou tak jako zakrytý v tom davu. No a to se týče i toho oblíkání. Potom ten Saturn je takovej jakoby spíš strohej, jo, sice tam dává jako tu čistotu a tak, ale spíš ten člověk je takovej, asi nenosí nějak extra zářivý barvy, jo, je to spíš o takové jednoduchosti a askezi, jo, co se týče toho Saturna v 6. domě. Já jsem měla klientku, ta teda nemá Saturna v 6. domě, ne, ona ho má v 10., ale má vlastně Kozoroha v 6. domě. Má v 6. domě Kozoroha, to je podobný potom, jo, to čtení. Silně obsazenýho Kozoroha v 6. domě a vlastně když přišla na tu konzultaci, tak já jsem na ní hleděla, ona vypadala jak babička, jo, přitom ona je jakoby, teďka měla 50, oslavila 50 a v 50 letech ty ženský jsou krásný, jo, to jako když vidím ty ženský opravdu, to je úžasný, jo, že prostě o sebe se starají, pečujou, jo, jako vlasy nadělaný, pěkně oblečený a tak, ale
Tohle to byla žena, která prostě byla šedá myška. Měla šedý vlasy, měla je teda hezky jako upravený všechno, byla taková jako čistá, upravená, chodí cvičit, je to zdravotní sestra, jo, ale úplně z ní jde vidět taková ten Saturn, prostě stělesnění toho Saturna, jo, i v tom oblíkání, i v tom jednání, v té úzkosti o zdraví, tam hodně úzkost o zdraví, úzkost o práci taky, aby nepřišla o práci, jo, je tam hodně jako cítit ten Saturn, takže i v tom oblíkání se to projeví. No, ještě co se týče vlastně toho zdraví, tak tady mám ještě poznámku hluchota, deprese, deformity, malnutrice, jakoby choroby ze špatného stravování, ale spíš, že to tělo nedokáže vstřebat ty živiny, jo, správně, nedokáže vstřebat živiny, atrofie, snížené funkce, chronické choroby, to jsem řekla, a zuby, to jsem taky řekla. Ale ještě jsem chtěla říct něco a to si teďka nespomenu. Hypochondrie, duševní poruchy. No, pokud je to ještě jakoby špatně aspektovaný ten Saturn, tak tady může chybět právě ta disciplína, jo? Že ten Saturn tam dává buď, že to je přímo jakoby úplně úzkostně na to zaměřený, anebo to tam může úplně jakoby chybět, jo? Že tam je blok, ten člověk není schopný, ani není schopný jakoby jako toho každodenního života, jo? Že vyřizovat jako nějaké věci na úřadech, nebo jít nakoupit, nebo uklidit, jo? Je pro něho nesmírně obtížný, prostě má tam úplný blok, jo? Jako může to být problém, takže i takhle, jako těch jakoby projevů toho Saturna je hodně, jo? Takže určitě to tady jakoby nepostihnu všechno. Strach ze zvířat. Pak tady mám ještě takovou jakoby poznámku, že 6. dům je vlastně 3. dům od 4. domu, jo, takže pokud 4. dům počítáme jako otce nebo matku, tak je to sourozenec otce nebo matky, takže tam je potom strýc nebo teta, jo, takže ten Saturn v 6. domě může i dávat nějakou karmu s tetou nebo se strejdou, nějakou velkou důležitost, jo, prostě něco, jo, jestli se o něho musíte chodit starat, jestli tam je nějaký prostě karmický dluh v oblasti práce třeba. Jo, i tohle, to by bylo zajímavé, kdyby někdo měl tuhle zkušenost vlastně se strýcem nebo s tetou saturnským, třeba kozoroch, jo, přísnej, prostě nějaký vliv jako na vás v téhleté oblasti, jo, co se týče práce nebo zdraví. Takže i takhle jako se to může vykládat. Jinak ještě jsem neřekla, že vlastně co se týče té práce, tak ten Saturn v 6. domě může dávat i jakoby rodinný podnik, nějaké jako karma, že vlastně převezmete nějaký řemeslo, nějaký podnik a jako musíte v tom pokračovat a vlastně nejste schopni jako to opustit. Nevyhovuje vám, to je to pro vás břemeno, jo, ale vlastně jako nejste schopni to opustit. Cítíte k tomu velký závazek, takže jako nějaká rodinná firma, rodinná tradice, řemeslo, jo, který jako břemeno musíte v tom pokračovat. Jo. Když je dobře vyjádřený ten Saturn, je pozitivně aspektovaný, tak jak říkám, jsou to výborní zdravotní sestry, výborní veterináři, fantastičtí lékaři, je tam ta zodpovědnost, disciplína, pečlivost a tak dále a tak dále. A taky to může dávat, ten Saturn je jakoby pozdní věk, takže to dává, že ten člověk vlastně pracuje až do pozdního věku. Zase mám jednu klientku, ta byla zdravotní sestra, jo, pracovala v nemocnici a teď chodí vypomáhat do domova důchodců a je přes 70, jo, je přes 70 a chodí, furt pracuje. Když je dobře ozářený Saturn, jo, tak to tam dává tělesnou zdatnost a odolnost, jo, tělesnou zdatnost a odolnost, takže potom to třeba dává dlouhý věk ve výborném zdraví, jo, což je úžasný, což je asi případ tady
téhleté klientky, která, pokud ten člověk se opravdu o sebe stará, má tam tu disciplínu, pracuje, furt funguje, jo, tak vlastně je tam dlouhověkost a v dobré jako kondici. Teď jsem ještě něco chtěla k tomu poznamenat a teď si nespomenu. Něco o té práci jsem ještě chtěla poznamenat, o těch blokách. No, když pracujete, asi nespomenu, vidíte, mě jedou myšlenky, já tady mám sice nějaký poznámky, ale já v tom mám takový nepořádek, takže se omlouvám, no. No, takže vlastně to může dávat tady tu dlouhověkost, jo, je to prostě, že ten člověk pracuje až vlastně i do vysokého stáří. No, tam jde vlastně o to, že, jak říkám, je to tam propojený, tam ten Saturn dává důraz do té oblasti, tam se soustředuje ta energie tím, že jsou tam nějaký bloky, jo, a to je právě to, že třeba, když ten člověk, mám tak jednu klientku a ta vlastně má jakoby problémy v té pracovní oblasti. Zase nemá tam Saturn, ale má tam Kozoroha, jo, v tom 6. domě má Kozoroha a vlastně tak po 3 letech vždycky střídá zaměstnání, jo, vždycky tam dojde, prostě to začne dobře a pak je tam nějaký problém s kolegyněma, jo, prostě, nebo se šéfem, jo, dostane výpověď, nebo ju vyštípou z té práce, prostě má problémy. Ale tím, jak ona jakoby musí furt překonávat ty překážky, jo, tak ona získává ohromnou jakoby odolnost, jo, a to je stejně tak i s tím zdravím, jo, když máte furt nějaký jakoby fyzický potíže, ale furt se o to jakoby staráte, máte to na zřeteli. Tady u toho Saturna v 6. domě třeba si člověk má dávat hodně pozor na prochladnutí, jo, na chlad, jo, když opravdu o sebe pečuje, dodržuje tu rutinu, tak vlastně jako získává odolnost, jo, tím, že s něčím bojujeme neustále, tak tím pádem získáváme odolnost a stáváme se mistry, takže potom toho člověka nic nerozhodí, jo, jednak ho nerozhodí žádná choroba, protože ví, že disciplinou a dietou se to dá nějakým způsobem usměrnit, anebo i v té pracovní oblasti, jo, když ho vyhodijou, tak už se z toho nehroutí a prostě jde, zažádá o další místo a prostě jede, jo, takže tam vlastně Saturn, tam se stáváme mistry, jo, stejně tak jako když máte nějakou chronickou chorobu, tak se zajímáte o bezlepkovou dietu, vytváříte recepty, šíříte to, děláte poradnu, jo, stáváte se vlastně mistry tady v téhleté oblasti. No, takže ten Saturn, to je, jaký k tomu všemu máte přístup, no, jestli je ten přístup zodpovědný, jo, anebo jestli je zablokovaný, jestli jste plný úzkosti, tam potom zase je hodně důležitý to období toho prvního návratu Saturna, jo, první návrat Saturna v 6. domě, ten vždycky ukáže, odkryje, co vlastně my hlavně řešíme, co je tím tématem v tom životě, jo, co je tou karmou, jo, jestli dostanete padáka v práci, nebo onemocníte objevíte nějakou chronickou chorobu, nebo vám právě propukne třeba ta Bechterevova choroba, jo, může propuknout zrovna při tom návratu toho Saturna, jo, i když ono to většinou kolem 20 let, tam to může být třeba s kvadraturou, jo, ale prostě něco kolem těch 30 let se tam hodně zdůrazní, jo, to téma prostě, na který se člověk má soustředit a přehodnotit, jo, a potom jít v té zralejší formě prostě dál. Ještě jsem neřekla, když říkám zralejší, že ještě tam může být, jak jsem říkala, že ta Luna je taková hrozně jakoby mateřská a stará se o ty spolupracovníky, jo, nebo o ty podřízený, jako třeba ta moje klientka, která tam má toho raka, tak ten Saturn spíš je jako rodič, jo, že takové
jako má tendenci spíš jako sekírovat, kritizovat, dávat rady, jo, je jako takový spíš rodičovský přístup. A takový přístup nemusí být právě jenom k těm spolupracovníkům nebo podřízeným, ale může to být i vlastně k řemeslníkům třeba, kteří přijdou nám něco opravit, jo, do baráku nebo tak ta Luna jim hned uvaří a vemte si koláček a tak dále. No a ten Saturn, ten tam bude chodit a bude to prostě kritizovat a ještě tady to udělejte a tady jste to udělal blbě a pojďte, to vám teda nezaplatím, jo, a takhle. Takže ono to dává vlastně přístup k těm lidem, kteří pro nás dělají taky tu službu. Nejenom jak my se stavíme ke službě, jo, ale i jak my se stavíme ke službě, když ji děláme my, ale i jako lidi, kteří tu službu dělají pro nás. No, takže takhle. Ono by se určitě dalo zavrtat ještě vlastně hloubějc, vlastně co je to služba, jo, jestli tu službu člověk dělá, že musí, že má pocit jakoby povinností, že si musí tady něco právě vyplatit, zaplatit, anebo je to opravdu, jako že to dělá ze srdce rád a že to je prostě, že to dělá rád, no. Ten Saturn je takovej, že to musí, jo, že to může být i třeba ženská, která uklidí, uvaří, jo, má poklízený, všechno, ale vlastně dělá to, že musí. Zatímco třeba když je tam Venuše, tak to dělá ráda, ju to baví, jo, prostě ráda uvaří, ráda uklidí, prostě těší to, jo, dělá to pro radost, jo, takže ten Saturn k tomu má prostě, že to dělá z té zodpovědnosti, no, že musí, jo, ale neznamená to, že v pozdějším věku už ten přístup se tak nějak jako uvolní, rozvolní a už to není tolik jako o tom musu, spíš je tam ta potřeba naplnit ten den tím řádem, tou rutinou. Jo, s tím Saturnem taky v tom 6. domě tam se hledá jakoby bezpečí v té každodenní práci. Ten člověk prostě potřebuje pracovat, jo, aby se cítil bezpečně, aby se cítil prostě, že je užitečný, že prostě má nějakou hodnotu, tak prostě musí makat, jo. Často to právě dává workoholiky, jo, co makají, od nevidím do nevidím, jo, prostě a už to není jenom o penězích, ale je to prostě o tom nějakým tom pocitu, jo, že vlastně to už je ta karma, jo, kdy ten člověk má nějaký pocit, že prostě musí pracovat, aby si něco zasloužil, zaplatil nebo tak, jo, takže takhle, no. No, takže to je asi k tomu Saturnu v 6. domě. Říkám, jsou tam lékaři, dietologové, potravinářský průmysl, oděvní průmysl, věda, inženýrství, technické obory, práce s ocelí, železem, tam, kde se uplatňuje opatrnost a analýza, jo, vlastně v té práci uplatňujeme ty saturnské vlastnosti, ale uplatňujeme to i v té každodenní rutině, v tom každodenním životě. No, takže doufám, že jsem to nevysvětlila moc chaoticky. No, určitě se podívejte, kde máte vašeho Saturna, i třeba jestli není propojený s Merkurem, jo, protože tam potom ta charakteristika může být podobná. Merkur vládne mundáně 6. domu, panenský dům. Takže tam to může taky, jo, jak to myšlení je důležité, jak člověk myslí a jak to má propojený všechno, jo, myšlení, cítění, fyzické potřeby a tak dále, to už jsem řekla. No, takže já vám tímto děkuji za vaši pozornost, no a přeji vám krásný den. Nashledanou.